Krásný den, milí diváci, vítejte u vztahu znamení z Jirokruhu, vážně i nevážně, s Richardem Stříbrným. Ahoj, rád jsem přišel. Ahoj, buď u nás vítán. Dnes teda propereme a probereme Panny. Přesně tak, musíme být tím vlídní, protože Panny zpravidla neoplývají přišným sebevědomím, tak je zapotřebí, to je teď pro ty z vás diváků, kteří máte doma Pannu, ať už dítě, partnerku, partnera, tak je raději chvalte, pozbuzujte, protože Panna je znamení zemité, Merkurem ovládané, slušné, skromné, pracovité, tedy zpravidla, ale ne tak sebejisté, potřebuje chválit, pozbudit a pochválit její práci a pracovní výkonnost. Proto tu Panny jsou, aby sloužili lidu, udržovali ten svět v čistotě, v pořádku, léčili, učili, obchodovali. A nejenom lidé se sluncem v Panně, ale i třeba s lunou, ascendentem, Merkurem v Panně. Panny jsou zapotřebí, bez nich by ten život nebyl takový prostě pohodový a panovala by tu nekázeň a nepořádek. Souhlasím. Moc rádi udržují řád a pořádek. Je a díky nim funguje spousta věcí i v domácnostech. Známe to moc dobře. Přesně tak. Samozřejmě zas je lepší jako u lva, je lepší, když ten duch je v mužském těle, tak u Panny je lepší, když ten duch je v ženském těle. Protože Panna je navýsost ženské znamení, které cítí, že povolána na tuhle planetu, aby snižovala utrpení a rozšiřovala obzory těm bytostem okolo sebe. A když ta Panna je moudrá, vyzralejší, nebo už pak starší a zkušenější, tak to nejsou školomecké, hádavé Panny, upívající na detailech, ale už moudré, vyzrálé Panny, které znají lidi, znají složité niance lidských povah. A přesto jsou takové dlouho mladistvě vypadající, hezké, kultivované. Víc třeba z Marta Foučková, kterou mám moc rád, popularizátorka teorie inkarnací, duchovně založená žena, která tu konala a pořád koná, byť už není zrovna mladice, koná pořád dobrou duchovní práci. A proto tu Panny jsou třeba jsou pak Panny elegantní, ale zároveň duchovní, jako Milena Dvorská s vycházejícíma váhama Panna, Květa Fialová, taky hezká Panna. A my jako klukovi se strašně líbila Panna Marta Vančurová. Ta je taková pro mě typická, na první pohled ne tak sebevědomá, ale kouká z ní příjemná ženskost, dokáže tomu muži dodat sebevědomí, protože to není nějaká levice, která by potřebovala hned být ověšená zlatem a popředí dění. Dokáže být tou nenápadnější, skromnější osobností, ale má své ženské kvality a toho muže dokáže rafinovaně směrovat k podstatným věcem, aby ten následný vzniklý pár nějak rozumně fungoval. To je pravda, že jsou takový spíš tiší a nenápadný, že většinou v politice jsou málo kdy vidět, viď? A prostě na těch předních místech, kde teda je třeba, aby se hodně projevovaly. Ty ženy Panny se zpravidla tak nederou do toho popředí. To není opravdu prvoplánově ambiciozní znamení. Ale samozřejmě u těch mužů, když mají v tom systému, byť mají slunce v Panně, silného ducha, který v těch minulých inkarnacích byl zvyklý valet, vládnout, být popředí dění, tak když sobě probudí tu panenskou preciznost, perfekcionismus, dotahování věci do konce a mají ještě sílu a sebejistotu, pak jsou výkonnější a schopnější než většina zrozenců okolo nich. Mě vždycky fascinovalo, když jsem viděl, kolik známých a špičkových mužně vypadajících herců jsou Panny. Jako ten Sean Connery, Richard Gere, Keanu Reeves. Prostě, to jsou prostě silní chlapy. U nás zajímavý panenský týpek Petr Čepek, ten musel být dostanem ve štíru, takový složitý, zádumčivý prostě týpek panenský, nebo pan Petr Haníčinec, který měl, když se to položil, sehrát rázné, ale i vsteklouny, jo, takový razantní typ. Ale jeden z nejkurioznějších párů všech dob tady v České republice, bezesporu pár manželů Zátopkových. Oba dva Panny, narozený v stejné, oba dva olympijští vítězové, oba dva spolu vydrželi až do smrti. Zvláštní.
U něj bych typoval, že byl pan asistentem v Kozrohu, protože to bývají ti ultramaratonci, jako ještě pan Škorpil. Jo, a to jsou lidé, kteří umí až na krev, když má ta pana ascendent v Kozrohu. To jsou největší dříči této planety. Větší dříči snad neexistují. Takže Andrej Babiš má určitě taky ascendent v Kozrohu. Já si myslím, že to může být. Já bych mu sám Andrejovi Babišovi píchl ascendent na konec Střelce, ale aby tam měl ještě Kozroha v tom prvním domě, protože on opravdu vypadá trošku jako ten Kozroh asketický, taky na to, co by mohl, jak by mohl hýřit, žít modelem života ženy, víno, zpěv, no tak takhle nežije a maká a maká, takže je pravděpodobné, že on má v tom horoskopu prominentní roli Kozoroha, potažmo Saturna, který tam vládne, a dokáže se ukáznit a je vytrvalý, což není úplně rys Pany, protože Pana je pohyblivé znamení. Mm-hmm. Někdy se zasekne na detailu a pořád na to myslí. A když ta Pana je nejistá, tak na ty myšlenky se nabalují všelijaké skeptické myšlenky, začne pochybovat o sobě, o lidech okolo sebe. A pak se sama sebe destabilizuje a někdy je sama sobě největším nepřítelem, když ty myšlenky nedokáže přesměrovat. Proto je dobré, když ta Pana se spojí s někým, kdo tak na těch detailech a na tom extrémním pořádku neulpívá. Což to jsou ty protiklady, které se přitahují, čili když je Paně přidělená ryba, no tak se to vyvažuje, protože ta ryba, když je vyzrála, tak je víc umělecká, víc umí číst mezi řádky, je pod vládou Neptuna a Jupitera, takže je taková velkorysejší, klidnější, umí meditovat, rozjímat, všímá si víc duševních souvislostí, než jenom logiky, matematiky, fyziky, chemie. K tomu zejména chlapy se zdůrazněným znamením Pany tíhnou. Proto potřebují vyvažovat někým, kdo vidí ty věci z jiného úhlu pohledu a umí opravdu vnímat i to, co je za závojem klamu. A někdy Alžběto, jak říká moudře české pořekadlo, čeho je příliš, toho je moc. Takže když ti lidé panenčtí jsou příliš inteligentní, jakože jim to analyticky myslí, jsou to perfekcionisté, kteří všechno musí mít logiku, štápní kulturu, tak se stávají pak otroky toho rozumu. Otroky těch detailů, otroky všelijakých pragmatických věcí a nejsou schopni pohlížet ke hvězdám. Nejsou schopni meditovat, zavřít oči, nechat to plynout. To je fatální chyba u těch méně vyzralých panenských bytostí. A jsou doma potom nesnesitelní, protože jsou příliš kritičtí. Že vlastně neunikne žádný detail. A když se třeba špatně složí noviny, nebo když je na stole nebo trochu flek. Nebo když člověk mačka tubu zubní pasty od prostřed místo od konce, to je pro ty pany důvod, aby je hned kritizovali. Mm-hmm. To je jasný, ale ty pany taky zrajou v čase, pochopí, že dokonalý pořádek tu neexistuje a já ty pany umím jako vědecký založený člověk přivést k šílenství tím, že jim předvedu, kdyby to bylo ještě extrémnější, než oni předvádí, no, tak bych vzal třeba mikroskop a podíval bych se do toho, co dýchají. Na fitoplankton, na tu všelijakou havěť, kterou člověk okamžitě každým nádechem do sebe nasaje. Jo. Nebo co se plazí okolo nás, nebo co je na povrchu kůže, co je ve střevech. Mm-hmm. Tak ta Pana, ta normální by zešílela, hodila by si na mašli jeden, kdyby viděla ty obludy. Jo. Kdybych to opravdu elektronovým mikroskopem zvětšil, co žije přímo v našich tělech, na povrchu našich těl, to by se okamžitě zbláznili. Takže je dobré se nad tím povznést, jim říkám. Já znám ještě jeden typ pan, a těch mám hodně okolo sebe, že jsou hodně obětaví, až teda to hraničí ze sebe obětováním, že jsou takové matky Terezy. Víš, obzvlášť ženy. Je to samozřejmě tak, někdy i muži, ale je to dáno dle mého úsudku tím, že když člověk něco nezvládá, v úzovkách byl velký hříšník, který byl líný, málo pracoval a žil nad poměry, asi teď jako Víky Kožený, který se dočasně vyvaluje na Bahamách. Doufám, že není pana. Není, to je rank, jako radci vystavení svodům ekonomickým,
zejména muži, snadno zvlčí. A on ani není výjimkou. Ale když, teď ne, že bych to chtěl na něj přivolávat, já nejsem pomstychtivý, já mám nadhled, ale říkám teď kondicionál, je to možné, když takový duch, jako je teď ve Viktoru Koženém, který si to teď užívá, málo pracuje, hodně konzumuje smyslových požitků, tak jednoho dne Saturn povolá z toho skafandru k zodpovědnosti, uvidí film svého života, a pak si třeba zrozhodne, že se narodí jako žena a pana. Jo, a ještě tam bude mít pedantského Merkura, Saturna v tom horoskopu a bude mít podvědomý pocit viny, ten duch, ano, že zvlčil. No a to pak je žena pana, která cítí, že povolána tuhle planetu, aby po sobě zanechala obrovské množství užitečné práce pro ty bytosti, aby si vyčistila karmu službou lidu. A pracovala a pracovala. A pracovala, je to ale svým způsobem ten nejlepší způsob, jak si vyčistit karmu. Přesně to se docela, je to svým způsobem milost se dostat do Panny, protože někteří si vyčistí karmu úplně daleko horším způsobem, že mají autonehodu, že se třeba že ochrnou, že mají nějakou velkou nemoc, tak je lepší pracovat. Přesně a tak. A pro druhý úplně je nejlepší. Je pracovat a být užitečný. Indové tomu říkají, tomuto duchovnímu směru karma yoga, to většinou radím lidem, kteří mají slunce, ascendent paně nebo silné seskupení planet v paně, aby šli cestou karma yogi, kdy by měli konat dobro pro dobro samé, pro podle nejlepšího vědomí a svědomí, ukládat do banky dobrých činů. A jednoho dne, až se podívají do svých očí v tom zrcadle, uvidí někoho, kdo už o sobě nepochybuje. Že už ten pocit viny, který tam byl předtím, najednou zmizel. A říká mi, madam nebo pane, ukládejte do banky dobrých činů, nebo banky takzvaně reálné. A dřív či později tam budete mít v té bance dobrých činů je reálné dost, abyste se osvobodili a řekli si, kurňa, nebylo to jednoduché, ale už je to za mnou. Teď si můžu uvolnit, smát se sama sobě, nechat se skritizovat, jo, a vědět, že už jsem dobrý člověk, že už to je za mnou, ten očistec. Jo, většinou to, zejména u žen, ale i u mužů, prostě většinou muži, pany se nebrání nějakým povinnostem, závazkům, rodině, dětem. A dokáží ty děti dobře vychovávat, vzdělávat, starovat se, aby měli dobré vzdělání, dobrou lékařskou péči. Bývají to dobří otcové i matky, jo, ty typické pany, které se dokáží postarat o tu odcházející i přicházející generaci. To je vynikající, ale jednoho dne už ta stará generace odejde, ta mladá generace se postaví na vlastní nohy a pak nastává klíčový okamžik v životě těch panenských bytostí, kdy si řeknou, co dál, mám ještě dál sloužit, makat, já bych řekl jí otročit, jo, že nemám v sobě žádného ducha otroka, nemám takový pocit viny. Tak co dál ještě otročit? A nebo už se můžu uvolnit, jo, a šlápnout do pedálu a jít už jenom duchovním směrem, nebo převážně žít duchovně. Jo, to bych jim radil. A sám mám ascendent paně, takže jsem byl povolán, abych opravdu makal a sloužil lidu. Dneska vím, že to abych nelolkoval a sloužil a radil. Nemusím naštěstí pracovat rukama. Ale služba může být nejenom manuální, ale i duchovní. Když si člověk vezme tu Martu Foučkovou, to by mohla po té 80. v klidu si sedět, jo, být v míru, mír v duši, ale ona přesto jde, nelení, přednáší, píše, jo, a pořád se snaží být nějak užitečná. Mm-hmm. To je vzor, výborný vzor. Ano, být užitečný. No, ano, a to mají pány v popisu práce. To mají v popisu práce. A když ty pany opravdu dobře makají, tak jim Bůh dopřeje vysokého věku a jsou inteligentní, čilé a duševně i tělesně v dobré kondici, ve vyšším věku. Na takových typických panách, mužích, ženách, nebo typických kozorožkách a kozorozích, ten zub času tak nehlodá. Oni v tom čase zrají jako víno. Čím starší, tím lepší. A to nejsou jenom ženská, abych tu nebyl jenom chválící ženy. To je pro mě třeba Sean Connery. Hmm. Mládí hrající ty možné Jamese Bondy a různé razantní borce. A ve stáří už šamany a mudrce. A klidně jde po 80. před kameru a vypadá pořád dobře. Je pravda. Jo.
Takže to jsou pany, které mají sílu a umí, váží si práce a možnosti pracovat, nějak být užitečné okolo. A teď jde o to, aby pomáhali těm bytostem a neznepříjemňovali příšnou kritičností, protože já většinou jim říkám bon mot, madam nebo milý pane, vidět chyby na těch druhých to umí každý trouba. Paně to jde obzvlášť snadno. Ale vidět chyby své, poctivě na sobě makat a těm druhým být vlídný, usměvavý a tolerantní, chápající, že ne každý má to rozložení panenských sil ve svém horoskopu tak jako vy, no tak je nechte být. Stejně komu není rady, tomu není pomoci. Když je zájem, tak jim poraďte, pany rády radí, no ale ty méně vyzrálé pany, co větší chutí, kritizují a poučují ty druhé, o to jsou méně rády sami poučovány a kritizovány. To je příznak ještě menší vyspělosti. Příznak, milé pany, ať už sluncem či ascendentem, když uděláte chybu a druzí vám to vytknou a vy se v tu chvíli dokážete smát uvolněně a říci, no jo, udělala jsem chybičku nebo udělal jsem chybu, chybička se vloudí, nejsem dokonalá, jo, tak to už je příznak vyspělosti. Protože jinak ta pana má podvědomý pocit viny, je hodně sebekritická, když ještě někdo zvenku kritizuje, tak už to těžko, velmi těžko vydýchává. No, takže tohle by bylo dobré, když už ty pany mají za sebou kus života, kus dobré práce, aby se uvolnili a byly najednou jiné, protože, jak říkám, ten horoskop není ocelová obruč. Jednou pana, navždy pana, to neplatí. Prostě jednoho dne bude prostě ten člověk uvolněný. Já s tebou naprosto souhlasím. Znám hodně pan, které mají za partnery hodně vzdušný znamení, a jsou to blíženci, vodnáři, váhy. No. Jakoby potřebovali provzdušnit. Přesně tak, to, co jim nejvíc chybí, ta lehkost bytí. Ty jsi dobrá pozorovatelka, to už jsem si víckrát všimnul, že máš opravdu už dost praktických zkušeností a pozoruješ. Já jsem si to všiml taky. A prvních 10-20 let by to bylo divné, jak je to možné, že ty pany slušné, skromné, hodné, pilné, si najdou nějaké výřečné blížence, kteří jsou nevěrní, jo. Nemravní. Jo. Oni jsou s těmi blíženci. No. A pak jsem pochopil s odstupem času, že ti, kteří jsou teď v těle těch blíženců, byli ty pany kdysi, které sloužili a bakali a byly sevřené. A teď si to můžou užít. Nesnesitelná lehkost bytí jim nechybí teď v téhle inkarnaci. No a dokáží si to užít. Muži víno zpěv, ženy víno zpěv. Podle toho, v jakém skafandru jsou. No a teď ty, kteří byli ti blíženci nebo střelci a donchuáněňáci, no jak si to střihnou ten výsadek v těle ženy, pany. A teď prostě jsou někdy naivnější, idealizují si ty partnery, makají okolo nich a ti partneři se chovají jako pacholci. Ale ta nespravedlnost je jenom ználivá, přátelé. To, ne, že bych je chtěl omlouvat, ty různé nevěrníky, lháře, podvodníky, které ty nebohé pany šálí. Jo. Ne, že bych to chtěl omlouvat. Jo. Ale je to z největší pravděpodobnosti tak. Jo. Proto, když jsem prošel těma mnoha kurzy u Andreje Drgobireckého regresních terapií, tak jednou tam kamarád Vlastík Suchý prohlásil, nesuď člověka, pokud nezná jeho celý příběh. Přesně tak. Ano. Pokud nezná člověk ty kořeny té bytosti, ano. Ty běhy staletími, ano. Tak to vypadá, že jeden je nevěrný nemrava a druhý ten hodný slušňák. Ten je dobrý a ten je zlý, ano. Černobíle. Ale to je jenom z pohledu tady a teď, v tuhle chvíli. Mm-hmm. Správný model by byl, milé pane, když máte doma nějakého rozvrtného blížence, bujného střelce nebo ulítlého vodnáře, tak než je začnete kritizovat a nadávat jim, jo, a poučovat, tak si uvědomte, že takové jste kdysi byli. Jak to říkám tady, jaká šla, takového našla. Jaký šel, takovou našel. Čili oni nám nastavují zrcadlo. Ano. Takový jsme kdysi byli sami. A když ten pár je moudrý, tak jako může žít vodnář s panou, lev s býkem, když ty bytosti jsou vevnitř moudré, už poučené, vyklidněné, vědoucí, že nejsme jenom těmihle těli, že jsme duše, které jsou tu v kosmické škole zvané Zeměkoule, po určitou dobu, než doslouží ten skafander,
tak bychom měli ty cykly času, které tu máme k dispozici v blízkosti toho partnera, využít k tomu, abychom nejenom ukazovali, tady děláš chybu, tady jsi to neudělal dobře, ale abyste se podívali a ukázali, no jo, tady jsi to udělal líp než já. V tomhle jsi měl pravdu, já jsem se zmýlila. Pouč mě, jo, kde dělám chyby. Jo. Tohle by měly dělat ty bytosti, ať jsou v ženském, mužském těle, a vzájemně se od sebe učit. A to dobré si od toho druhého brát a snažit se to přenést do svého života, lidově řečeno dostat do krve. No a to zlé, ty různé nepříjemnosti, hádky, bolestivé věci, přijmout jako součást svých lekcí, samozřejmě pokud není doma domácí násilí, alkohol a drogy a podobně, tak bychom se měli nad tím zamyslet, proč mě to tak dostává a trápí. Proč vůbec mě to potkalo v tom životě? Jo, a snažit se tomu druhému odpustit z hloubi duše, přijmout to jako součást svých lekcí a požádat ho, když mě to neustále bolí a trápí, aby už to nedělal. Poprosit ho, aby už to nedělal, aby se choval trošku jinak, že mě to zraňuje. Jo, a to věřím, že zejména, když ty duše už mají spolu něco odžito, mají společný majetek, společné děti, rodinu, takže ten vztah je už pak opravdu karmický. A když je ten jeden z partnerů neustále vytrvale trápen a dušen a ten druhý zneužívá třeba z toho, že má víc svalů, víc peněz, víc možností, natrápí vytrvale toho druhého, tak to sice není náhodné, ale když to přežene, tak se ocitne zase na druhé straně barikády a ta věčná vendeta, ta věčná válka růzových bude neustále a neustále rozehrávána. Čili daleko nejlepší je opravdu říct si parťáku, pojď na mou hruď, na dlouho tam buď, já tě miluju takový, jaký jsi, no, odpouštím ti. Odpusti mi, pokud jsem se k tobě chovala nějak nevlídně a nepřátelsky. A to pro tu panu není úplně tak jednoduché. Zapomínat ta různá příkoří, odpouštět, protože ty paně to neustále šrotuje a myslí na to, co bylo a proč se stalo tamto nebo ono. Jo? Pak je to trápí, ty myšlenky. Pak je bolí hlava často, pak je trápí nervy, střeva. To je prostě domena pany. To je pravda. Čili přátelé, když vás začnou pobolívat hlavy, hlava, nervy, střeva, máte úzkostné stavy, tak prostě tu panu nezvládáte. Je dobré se uvolnit. Lišo, my jsme teda zjistili, že pany si často přitahují pravý opaky, to znamená někoho, kdo rád žije tu lehkost bytí, jako jsou vodnáři a blíženci a váhy, ale které znamení se k ním nejvíc hodí? Tak jako, kde by zažívali největší harmonii? Jasně. Tak klidná harmonie samozřejmě by byla ideální, kdyby se sešla dobrá pana třeba s dobrým bíkem, dobrá pana s dobrým kozorohem. To jsou zemská znamení, kdy ten bík je schopen zkrášlit, zpříjemnit domov, je to estet a zároveň dobrý ekonom. Čili ten by tu panu stabilizoval a ta pana by ten společný majetek opečovávala, byly by tam děti, rodina, dům se zahradou. Jo, to by bylo ideální propojení pro panu, muže, ženu s kvalitním bíkem, s kvalitním kozorohem i s kvalitním rakem. Mm-hmm. Že to jsou ale všechno taková, cítíš ta ženská znamení, která se nebrání poutům, závazkům, majetku. Ano. Ale pak jsou tu znamení, pro nich, že je tu jiný kapitál, který tu panu, když je přijí zemská, může provzdušnit a ukázat jim, že tu je ještě jiný kapitál než logika, než je matematika, fyzika, chemie nebo nějaký dům se zahradou. A to je duchovní kapitál. A zážitky. A proto ty pany jsou vzrušovány těmi blíženci, kteří umí lidé řečeno udělat díru do hlavy a mluví a mluví a mluví a páté přes deváté, a když ta pana je pak potřebuje, když je zle, tak zmizí jako pana nad hrncem. Hlavně, když začnou mluvit ty pany potom o svazku manželském a dětech, no tak pak ti běženci, vodáři a divošiňáci z věrokruhu prchají, jo, pryč, aby zachránili holou kůži při té představě, že ta pana je dostane do rukou a bude celý život peskovat a kritizovat. To je samozřejmě pak takový prchají, zejména v mládí. Jo. Ale zase, když čím je vyspělejší duch v tom systému, kterému říkáme teď jednoduše pana, a vyspělejší duch,
v systému, kterému můžeme říkat vodnář, blíženec, střelec, váha, tak tím se od sebe mohou líp učit. Čím víc protikladů, tím víc se toho naučí. Mm-hmm. Samozřejmě, když chtějí pohodu, klídek, tabáček, tak je dobré ten vztah podobné s podobným, nějaký homeopatický. A když se chtějí opravdu střetnout úplně protikladným vnímáním, protikladnou realitou, no pak by ta pana měla opravdu volit ty blížence, střelce nějaké divoké, nějaké bohemské ryby, ty se rady třou a radí popějí lihové nápoje, ryba musí plavat. Jo. A tež to ta pana ta nechce plavat, ta chce všechno logicky dobře definované a čisté. Jo. Takže tam jsou ty zkoušky a vztahy nejtěžší, ale když to ty bytosti zvládnou, tak se nejvíce obohatí. Daleko víc, než když to je pohoda, klídek, tabáček. Jo, s těmi podobnými. Mm-hmm. Co ohnivý znamení? Znám docela hodně málo pan, které jsou třeba selvy nebo zberany. No vidíš, můj bratr je lev, který má ženu panu, oba dva jsou skvělé, to jsou vyspělé bytosti. Brácha je lev, zastane ten ve štíru, takový pevný, důstojný, tak spolehlivý. No a jeho žena, pana, je slušná, pracovitá, pilná, ale ne utáplá, je veselá, má pravděpodobně ascendent ve vahách, taková to milá, sympatická. To je dobrá kombinace. Jo, je to fakt dobrá kombinace. Žijou spolu šťastně desítky let a je to jeden z nejlepších párů, jaký jsem vůbec na vlastní oči viděl. Přesto on je lev, ona pana, žijí naprosto v míru, v pohodě. Nikdy jsem je neviděl rozhádané, naštvané spolu jeden na druhého. Jo, to záleží na vyspělosti těch duší, přesně které tak. jsou v tom systému. A na dalších konstelacích. A na dalších konstelacích, je to přesně tak. Takže berte to, přátelé, i tenhle náš seriál Vztahy znamení z vědokruhu vážně a nevážně, spíš jako inspiraci. Protože každý z nás tam má někde svého lva, svou panu, svého Merkura, slunce, Saturna a podobně. Čili když nejsme v harmonii, jsme nespokojení se vztahy, tak naznačujeme, že nejsme ani v harmonii sami se sebou. Že ten náš parťák, to je naše zrcadlo. Jo? Čili člověk, který má mír a harmonii v duši, většinou není rozhádaný se svým partnerem. Jak jsi říkal hezky, ještě na závěr bych se chtěla zeptat, parťák je zrcadlo a většinou vlastně on zrcadlí naši minulost. Něco, co si máme z minulosti vyřešit. Nachází se to často i v horoskopu těch lidí? Ano. Že třeba, když je, dejme tomu, pana s blížencem, najdeš u té pany něco třeba, já nevím, černou lunu v blíženci nebo Saturna v blíženci? Najdu tam samozřejmě ty pokušitelské napjaťové konstelace. A víš, až by to, čím jsem starší a zkušenější astrolog, tím víc fakt vidím, že já na začátku inženýr lidských duší, to jsem tu říkal, jak jsem měl tu 12 letu astrologickou seznamku, kdy jsem si říkal, že budu dávat lidi k sobě s dokonalými konstelacemi, aby to byla ta pohoda, klídek, aby děti prostě byly v harmonické rodině, kde nestříká emoční jed a všechno bude v míru, dokonalé vzájemné konstelace. A pak jsem s hruzou zjistil, že o to není zájem. Že lidi mají radši vztahy, kde to má větší grády, kde ten emoční jed stříká, kde lehají do hořícího lože, chvilku se milují, pak se škrtí. No. Prostě, že to má pro ně, pro hlavně ty mladší, nevyspělejší, daleko větší půvab, než když si sednou, poslouchají hudbu, baví se o vznešených myšlenkách. To prostě mnoho lidí nějak nevzrušuje, zejména když jsou mladí. No právě záleží, no, jakou věkovou kategorii oslovuješ. Je to přesně tak. Takže rozumíš, i když ta pana potká nějakého ptáka, ohniváka, tak když to ho potká v správném věku, tak je to skvělé. Čím víc kvadratur opozic, tím to má větší šťávu do vysokého věku. A nemyslím šťávu sexuální, ale celkově jiskru v tom vztahu. Že to nebude nudné, že by seděl jen u televize a nepromluvili slova, jo? Ale že pořád budou mít co řešit a pošťuchovat se veselé. Jo? Čili to není na škodu. Nejsou dobré a nejsou zlé konstelace. Závisí na vyspělosti těch duší a pak na věku. A zkušenostech, jak už dlouho ten duch v tom těle je. Takže pro ty, já samozřejmě, když by byli mladí ti lidé a ještě nevyzráli, tak bych jim naordinoval někoho, kdo je sklidňuje a stabilizuje. Pro někoho, kdo už má 40 let a má za sebou jeden, dva rozpadlé vztahy, no tak bych klidně píchnul mu někoho dynamičtějšího.
Jo, proto, aby se něco pohlo, aby se něco pořešilo v těch charakterech. Jo, takže to je opravdu složité říct, který vztah je ideální, ale ten, který vztah je pro nás ideální, to je ten, který máme tady a teď. Ano. Jo, to nám přidělil velký režisér našich životů, takže pokud, opakuji, tam není domácí násilí, drogy, alkohol, nějaké extrémní dluhy, tak je dobré se snažit tu válečnou sekeru zakopat, obejmout se a udělat restart. Pokud to možné není, tak samozřejmě se můžete rozejít na odložit to definitivní řešení třeba na příští inkarnaci, na příští výsadek na tuhle nebezpečnou planetu. Ještě moc ti děkujeme a těšíme se na příště. V příštím kole bude váha a poštír. Moc se těšíme. Díky za pozvání, rád zase dorazím a přeji vám, milí diváci, i tobě, Alžběto, i celému kolektivu téhle skvělé televize, ať vám všem na cestu životem se svými parťáky nebo samotné svítí šťastné hvězdy. Děkujeme.